další legenda, startovní číslo 41, dámy a pánové, Peugeot 208 Rally 4, Jaromír Tarabus, Daniel Trunka. Kluci, vítejte! Tohle se neomezí, zdravím všechny diváky, krásné počasí, doufám, že vás přiláká hodně na rychlostní zkoušky a užijete si to. My se těšíme po 23. co k tomu říct. Ale vládnete, vypadáte senzačně. Kluci, držíme palce i při letošní Baronce. Dámy a pánové, Jaromír Tarabus, Daniel Trunka. No a máme tady ještě jednu rumunskou dvojici. Za volantem Opel Corsa 4, startovní číslo 44. Já bych taky šel trochu dál. Yeah.
4. A samozřejmě také nejlepší český dvojkolkář a vítěz toho českého Peugeot Rally Cupu. Takže i pro Míru Tarabusa, Rana Trunkáta tady je připraveno spousta krásných cen. To bude trofej a naprosto zaslouženě. Dámy a pánové, obrovský aplaus pro tuhle tu zkušenou posádku, která má stále chuť a je stále šíleně rychlá. Jaromír Tarabus, Daniel Trunkáta, jejich Peugeot 208 Rally 4. Druhé místo mezi dvojkolkami v té absolutní klasifikaci, byli šíleně rychlí, ukázali, že Baruku velmi dobře znají a že i v porovnání s tou o poznání mladší evropskou konkurencí se mohou měřit. No, jsem na sebe nějak slaneček, ale bylo to super, organizátoři super teda připravili, my jsme si využili maximálně. Snažili jsme se tlačit na první místo, nebudem říkat, že ne, lehce možná zklamání, ale jinak jsme naprosto spokojení, takže těžko jít do zklamání, protože my se jdeme v tom rok, svedli jsme se kousek před závodem a to bylo to, že se povedla skvěle. Já jsem si přál před startem Barunku, aby byla bez problémů, protože většinou v tom je vždycky nějaký problém, ale musím takhle pokud to bude. Druhé místo v kategorii RC4 je samozřejmě druhý mezi dvojkolkama v rámci národního mistráku. Jednoznačně nejlepší. Fantastický návrat. Těhletě, klidně to můžeme říct, už legend. No samozřejmě oslavy teď začnou. Tady už vidíme, že už se rozpoutali na té cílové rampě. Tohle týmu se rozhodně slavit umí. Zvlášť, když je co slavit. A letos o tom fantastickém výkonu určitě jsou důvody k oslavám opravdu veliké. Jaromír Tarabus, Daniel Trunkáš, děkujeme pánové.